Milan Kroupa obdržel nedávno prestižní leteckou cenu. Co bylo její podstatou a také co je nového na letišti v Edenvale, se už dozvíte z následující reportáže. Když jsme tu před 8 lety natáčeli poprvé, byla tu jen holá zem pokrytá buřinou. Milan tehdy mluvil o svých plánech vybudovat tady provozu schopné moderní letiště, protože prostor původně pro letecké účely už sloužil. Byl používán za druhé světové války kanadskými vojenskými letci. Během několika let Milan opravdu nové letiště vybudoval. Piloti ultralightů se sem naučili létat nejen kvůli výborným službám a zázemí, ale také kvůli krásnému prostředí okolní krajiny. Mysleli jsme si, že tím budování skončilo. Ale to bychom opravdu dokázali, že Milana Kroupu dobře neznáme, protože jeho budovatelské plány tím teprve začaly. V současné době dochází k velkému zlomu, protože letiště mění svoji kvalitu. Brzy bude schopné přijímat letadla větších rozměrů než jen ultralighty. We are improving our infrastructure at the airport and that means installing lights to our runway. Runway is 4000 feet long and 100 feet wide, which will allow us to accommodate bigger airplanes. We are improving our taxiways. Installing new asphalt on them. And then the last thing that I would like to do is a new tower, control tower, which will be great for, first of all, the future, because we might have some commercial flights here, and which would be necessity to have a tower. And then for our fly-ins, because whenever we have a fly-in, it's very busy. And we cannot leave it up to the pilots to communicate. Milanova vize do budoucnosti nekončí ale ani návštěvou obchodních letadel. Chtěl by zde vybudovat celou leteckou komunitu, včetně továren na letadla, domů a hangárů pro piloty. Pro montáž a výrobu letadel si vybírá jen české značky pro jejich špičkovost a bezkonkurenčnost. Všechny, kdo sem třeba o víkendu rádi přicházejí, určitě potěší, že tady také otevřeli novou restauraci s nádherným interiérem a jídlem špičkové kvality a přitom v rozumné cenové relaci. A pokud jezdíte o víkendech po dálnici 26, určitě se zde zastavte a ochutnejte. That's part of the infrastructure actually, because a lot of people fly in right now just to have a lunch or have a breakfast. And now they'll be able to fly in for a dinner. Weekend are extremely busy, and I'm sure the restaurant is benefiting from it. Well, the restaurant's been open for just over a year now. We opened on May the 1st of 2010. Why we opened, quite frankly, Milan Kroupa was a regular customer of the first restaurant that we opened, which was about 10 kilometers west of here. And he started to talk to me about the plans that he had for the property, the idea of expanding the property, refurbishing it, and initially asked me to come out and look at the site to give him a bit of an idea of what he might be able to do with it. And as I looked at the space and its potential, it became a natural opportunity for us to move out there. Nikdy jsme si ještě nepovídali o tvojí vášni k létání. Tak jak vlastně tohle to u tebe začalo a kdy? No tak začalo to tak někdy v 80. letech. Já jsem vždycky měl tak nějak vztah k tomu, že brácha lítal, plachtil. No a pak, když komunisti převzali moc v Československu, tak mu to skončilo, tak ho vyřadili. No a tam jsem se k tomu vůbec nemohl dostat. Až teprve jednoho dne můj známý, který kdysi dělal pro Lablas, tak mě zavolal a říká, tak hele, pojď, já ti ukážu, podívám se na letadla, na letadílka. Jsou to ultralight, tomu říkají, ale je to jako normální letadlo. A tak jsem tam s ním jel, do Berry, no a tam jsem se zapsal do školy, no a taky jsem to dodělal potom. A z toho Berry jsem vždycky lítal tam nad tím letištěm a tak jsem se vždycky obdivoval, jak to krásné letiště a nikdo tam není. Jenom tráva tam rostla. A na jakých letounech můžeš létat? Tak já můžu jedině na ultralights, takzvaný ultralights tady. V Americe se tomu říká light sport aircraft. Ty letadla, co já mám, ty jsou vyrobeny v Česku a ty můžou letět 6,5 hodiny bez přistání. Milan Kroupa byl také oceněn velmi prestižní kanadskou leteckou cenou. Já jsem
dostal pozvání, abych převzal COPPA President's Choice. A to se uděluje někomu, kdo jako podporuje letectví v Kanadě. Dneska není moc soukromých letišť, které se budují, do kterých se investuje. Letectví prakticky není moc výdělečný. Takže je to spíš jako pro mě tak nějak, že to je koníček. Ale zároveň z toho koníčka, aniž to jsem taky celkem moc neplánoval, ale co se z toho vyvinulo, že to začíná být slušný biznis. Milan Kroupa je v naší komunitě úspěšným podnikatelem a do komunity vrací mnoho peněz tím, že podporuje téměř všechny kulturní akce a aktivity. Ale přece jen největší radost mu udělalo, když zde loni Sokolové pořádali letecké odpoledne pro děti. Byl by rád, kdyby tento krásný areál letiště naše komunita víc využívala a nejradši by tu viděl mladou generaci. A teď by vás rád na závěr osobně pozval. Důvod, proč se podivuju na tom, že málo kdy se tady ukážou, když přijdu do Česka, tak tam skoro každý lítá a jsou to takový nadšenci. A jak to, že tady prostě nic. Bylo by velmi hezký, kdyby si lidi udělali čas a přijeli sem. Mohli s náma lítat a nebo, jak jsem říkal, už využít náš nádherný restaurant.